Wow. To by bylo na komoru, že? Co budeme dělat? Jo. Halo, Kamziku, halo, otoč se. Jak to může jmenovat? To může být... Nebude Tak já skočíš z té skály, jak ho chci říct. Největší to je svině. No, teď to teda jede. Já jsem se chytl něčeho. Kamene. Já jsem se mu říkal, že přejdeme tam. Super, před, zadě. Aby se nezasáhli. Co tam borčí vlastně? Dal svůj dolivku. Utrhne a budeš to mít na videu. Myslíš, že to nevadí? Že to nevadí. Sakra, že to nevadí. Tak já jsem skočit pro ně. Makem chleba, mám mrtvýho petrželo. Makem chleba, mám mrtvýho petrželo. Makem chleba, mám mrtvýho petrželo. Maso. Právě proto jsem to udělal. Zdáty. Já to nebyla. To vypadá jako normálně. To držíš teda. Profesionálně. Profesionálně. A máš ty kroužky? Rumunský? Ne, nemám. technický muzeum, to by bylo dobrý. To se asi nesmí kroužkovat na nějaký kroužek, že? Ještě makrodej na hlavu, na duhovku. Počkej. Pojď na duhovku. Chudák vtáček. Máš u toho strašně debilní výraz. Honza a jeho večeře. Jo, dívej se na něj. Tak, to je dobrý. A Honza nahodil strašně debilní výraz. Nehodí se na něj, to normálně. Pak vybereš nějaký výraz, který si bude líbí. Honza dá trošičku do kamery. Krty. Dobrý. Ale matka nebude daleko, ne? Potom. Ne. Pozbírá. Nech se sáhnout. Tak, jsem se jako přijel. Na drápek to nosí štěstí a na hlavičku. No to. Tak ty ho takhle držíš. Prý zakroutit hlavičku 3krát dokola, přináší štěstí.
Nějaký pražská pověda. Tohle se drží. Rozumím tak. A nebo pak se ještě drží. Jak je na Karlově mostě. Zlomíš ty nožičky nebo? Bacha na ty vaky. Jo, ať mu je proto. Už se drží takhle. A vy jste viděli fakt samce? Ne, já jsem dělala něco velkého černého. Ne samce. Něco velkého černého jsem dělala, aby letělo to tam. Pod ty stromy. No, tak to byla samice. Momentul o sondat dacă nu e minereu. Vychází hříbátko. Kdybych ti dal svůj batoh. No, co? Co ty na to? Zkusíme to? Spíš se na něj sedně, ne? To jsme taky dělali. Čeho jsme? Jo, máme zdokumentovaný, že... Kde tam jede na vrchu? Hej ti sukra. A hlavně, to je flašku. Někdo má moji flašku, přijďte se do tvoje. Jaká to je? Nevím, nějaká zelená. To co? Nesmysl, to jsem měl já. Ne, Nežer mě to je můj baťoch. Hej! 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 Běž! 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 Jsou dneska drzí koně. Běž. Ale teď plachý. Já se vezmu Jak se z něj prás. Hříběc. Běž! Běž! No, to přesto nebylo. No počkej, kdybych si zkusila na něho sedat, osvíce na něm, počkej. Počkej, ať mu nedrápe ten batoh. Kdybys přes něho hodila nohu. Zvíře, já se bojím, že mi něco udělá. Tak, a já s tebou nebudu mazlit, běž pryč. Je těžký, co? No on mě něco se na mě naštve. Běž pryč. Běž! Julie je někdy práska, ty koně, když jsem zlý. Třeba si to rozmyslí. Jsem bál, že mě kopne.